Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě, jediným nepolitickým pořadu dnešního večera. Tak pojďme na to. Dneska světem internetu a samozřejmě něk největších tištěných bulvárních médií hýbe Josef Maršálek. Jo. Josef Maršálek se stal opravdu jako celebritou, celebrit, proplouvá tou, nebo pro, tančí a, a protančuje se tou soutěží Stardance, Spoléhá na tu masu těch faninek, který milují jeho... Vařící nebo pečící programy v televizi a takový ten jeho lehký nad, nadhled a mírně na, naivní úsměv. Jo? Takový, on má pořád výraz takového vyplašeného kluka. No ty dnešní. Uh fotky, které uveřejnili jako bléska další, ty jako nesvědčí o tom, že je úplně vyplašený kluk, jo? on v době, kdy ještě nebyl se svým současným partnerem, jo, tak dával tyhle ty fotky na sociální sítě, jako eroticky, hele, jestli na to lovil nějaký potenciální partnery, nebo mu jenom dělalo dobře, že mu tam jako kluci píšou, že, že mu to sluší, nebo takhle to nevím. Každopádně nejsem si úplně jistý, jestli Josef Maršálek je Úplně nadšený. Každopádně platí to, že to, co se teď děje, je důsledkem našich činů. Jo, to platí obecně v našem životě jako vždycky. Všechno, co se vám stane, je důsledkem nějakých vašich rozhodnutí. Jako, může na vás samozřejmě spadnout z pátého patra květináč a to není vaše rozhodnutí, ale vaše rozhodnutí bylo jít zrovna to ulicí v době, kdy letí z patra květináč. Takhle bych to viděl. Takže jestli se to Josefu Maršálkovi nelíbí dneska, mně se teda ty fotky moc nelíbí, ale to je dáno jako mojím naturelem. Jo? Ale jestli se mu to nelíbí, že ten bulvár to na, to na něj vytáh, tak je to proto, že tehdy udělal špatný rozhodnutí. Jestli je mu to jedno, tak to je v pořádku, to je OK. Protože je s tím srozuměný. V každém případě to svědčí o tom, že Josef Maršálek je celebrita. Protože když je někdo celebrita, tak si novináři bulvární se šťourají v jeho minulosti. A dneska je to hrozně jednoduché, protože existuje digitální stopa a všechno se na tom internetu dá najít. To byste se divili, co všechno se tam dá najít. Třeba na té fotky Josefa Maršálka. Každopádně platí to, že Josef Maršálek je pro mě pořád kandidát na finále Stardance. Jo, a časopis Sedmička, což je náš časopis, ten vydáváme my, bulvární časopis, pěkný, vy ho znáte, uh, udělal přehled lidí, který zvali do Stardance a oni to odmítli. Tak třeba Jan Rosák, Eva Farna, Zlatá Adamovská, Miroslav Táborský, Miroslav Donutil, Libor Bouček, Anja Geislerová, Lucie Bílá, Zdeněk Polorajch. Mě by zajímalo... On je tam rozebráno taky kdy. Jestli toho někdo z nich lituje, že se nezúčastnil. Já bych řekl, že některý určitě jo. Takový Libor Bouček by určitě byl hvězdou tanečního parketu, to je jasný. A taky by mě zajímalo, jestli někdo lituje toho, že tam vles, jo? Že ho tam jako pohaněli a třeba vypad v prvním kole. Mně třeba přijde, že Pavel Trávníček toho trochu lituje, protože Odevzdal v 70 letech všechno, co v něm bylo, víc fyzického fondu neměl a pak ho tam pohaněli. Ale veřejně to nikdo neřekne, protože by byl zasraba. A když jsme u Miroslava Táborského, vynikajícím českém herci, který odmítl účast ve Stardance, tak dneska slaví 64. narozeniny. Jo, naprosto člověk s typickým úsměvem, který si pamatujete, já nevím, z modrého světa, z konec básníků v Čechách a v dalších a dalších filmech, nebo Život je život a další a další. Uh, naprosto nezapomenutelný herec dneska slaví 64. narozeniny. Já bych zrovna řekl, že u Miroslava Táborského to je tak, že tomu, to, že neúčinkoval ve Stardance, opravdu nevadí. No a teď jedna zpráva. Já jsem včera tady mluvil o Evě Burešové. Eva Burešová je hvězda televize Prima. A e, údajně Pri byla nespokojená s tím, jak se k ní televize Prima chová a tak, nespokojená s tím, jako, jak probíhala ta Eliška a Damian, že Prima chtěla udělat velkou hvězdu z té emismetany a ona se Pri údajně trochu urazila. A e, primě navrhla výpověď, že chce odejít z té televize. Prima se nakonec jako lekla a nějak to s ní jako urovnala. A to byla oficiální verze, kterou jsem tady říkal. Když jsem to včera řekl, tak mi přišlo docela dost zpráv na Instagrama tak, e, s různýma vysvětleníma, že to tak nebylo. A já jsem si to trošku ověřoval, e, trochu jsem se v tom šťoural a je dost pravděpodobný, že to tak opravdu úplně nebylo proslýchá se a já to tady s kolegy dál investigujeme, jo. Určitě budeme navrhovat tady sedmičce, co se tím zabývá, nebo některým našim jiným bulvárním časopisům, nebo VIP světu a tak, což je sestřička nebo bratříček tohohle pořadu. Údajně to bylo tak, že Eva Burešová řešila vážné rodinné problémy. Ono to nevypadá, její tajemství nebo partnerství s Přemkem Forejtem je takové zalité sluncem. Oni vystupují jako naprosto dokonalý pár a to jsou krásní mladí lidé, kteří se do sebe zamilovali, žijí spolu a a velmi, oba dva si velmi pečlivě střeží soukromí. Jo? Není tajemství, že Eva Burešová je strašně háklivá na ty hejty. To jsem říkal včera, jo? na jakékoliv uh, zmínky o její osobnosti, vzhledu a tak dále, všechno to, co tvoří, nebo na svoji rodinu, že na to velmi háklivá a že na to vlastně není jako připravená, že určitě není taková ta článkofilka. Jo? Jsou celebrity, kterým já říkám článkofilové. To je jedno, co o vás v tom článku píšou. Důležité je, aby aspoň jednou denně o vás někde psali někde nějaký článek, jo, a ty lidi jsou z toho šťastní a sami těm novinářům volají a říkají jim, teď budu tady a teď budu tamhle a teď budu dělat tohle a pošlo jim fotku a tak. A ona Borešová ani forejt mezi ty článkofily nepatří, jo. Jak známo, Eva Borešová má dva syny. Jednoho syna má se svým současným partnerem Přemkem Forejtem a jednoho syna má z předchozího vztahu. Je známo, že ona k obou dětem má velmi jako úzký a, a velmi vřelý a velmi jako pevný vztah. Jo? Není to, Matka, která by kvůli své kariéře prostě dítě nechala vychovávat eh, prarodiče nebo něco podobného. I když tyhle případy eh, v České republice už jsou velmi zřídkavé. Jo? Při životopisech různých hvězd minulých desetiletí, jo? dejme tomu ze 70. 80. let, eh, tak se s tím setkávám jako poměrně často, jo? že rodiče nechali vychovávat eh, syna nebo dceru babičku, protože měli divadelní nebo filmovou kariéru tou neplatí. Na druhou stranu dítě má vždycky dva rodiče, jo, otce a matku. Ta biologická vazba tam samozřejmě je, ale ta vztahová vazba se buduje. A to tak je prostě, pokud otec zmizí na mnoho let někam a nestará se o, té, o to dítě, tak sice je napsaný v jeho rodném listě, ale tu, tu vazbu si s tím synem nebo dcerou prostě nevytvořil, protože prostě u něj nebyl, protože o něj nepečoval, protože s ním netrávil čas, nehrál si s ním a tak. Podle všeho ty vztahy s tím předchozím partnerem u jednoho z těch synů Evy Brušové nebyly úplně ideální. A podle všeho péči o toho syna nějak nepřeháněl. A podle těch zpráv, které jsme zjistili, má probíhat poměrně prudký soudní souboj o syna z předchozího vztahu a Eva Borešová, jak je velmi citlivá, tak to velmi těžce nesla. Jo? Já se jí samozřejmě nedivím, že to velmi těžce nesla, protože pro každou matku je spory v těch nejniternějších věcech, je to těžké, ale pro otce samozřejmě e, také. Jo. Když už dojde k rozpadu partnerství, tak je potřeba počítat s tím, že ty komplikace budou až do konce života. Jo. Asi až do dospělosti dětí minimálně, že jo. protože až děti poberou rozum, až budou dospělí a o svém rozhodnutí, o svém životě si budou rozhodovat sami, na, tak, je, tak už je to na nich. dokovat jsou malé, tak hold je to jinak. A údajně tohle bylo za nějakou psychickou rozkolísaností Evy Burešové. A uh, jestli je to pravda nebo ne, to dál zjišťujeme, ale nakonec se to pravděpodobně nějak urovnalo, protože v televizi Prima vystupuje uh, nadále. Takže taková je realita a při vší jako citlivosti a při vší úctě Kevě Burešové uh, jsem tu předchozí informaci potřeboval uvést na pravou míru. No. Já doufám, že nikomu z vás se nestalo že by je police, nebo že by vás policejní kontrola na silnici uh, chytila s alkoholem v krvi, jo? Ale když už se to stane, tak mnoho řidičů po dlouhá desetiletí používá jednu výmluvu. Pane SNB, pane policisto, pane strážníku, to záleží na tom kterém desetiletí o tom hovoříte. Já jsem před jízdou nic nepil, jenom jsem si u pumpy v obchodě, v cukrárně nebo někde jinde koupil rumové pralinky a tady si je po cestě zobu. Jo? To určitě je tím, že jsem nadechal alkohol, že si tady zobu ty pralinky. Prosím vás, jedna věc je právní. Jo? Zákon vám zakazuje před jízdou a během jízdy pít alkohol konzumace, požívat alkohol, konzumace rumových pralinek, aby bylo jasno, je požívání alkoholu. To nevysvětlíte, to je úplně stejně, jako kdybyste do sebe naklopili panáka. Policistovi je to jedno, jestli toho panáka pijete ze skleničky nebo ho sníte v rumový pralince. To je jenom taková právní poznámka. Tuhle tu právní poznámku totiž budete už potřebovat jenom chvilku. Rumový pralinky končí. Je po, prej to nikdo nechce jíst, už to nikomu nechutná. Jedna z legend Č České republiky nebo Československa je u konce. Ano, je to smutný. Zora Olomouc, což je čokoládovna v Olomouci, která to 58 let jako vyrábí, eh, tak tím končí. Oni to vlastní Švýcaři, firma Nestlé, což je obří koncern, který, který vlastní kde co, stě cukroviny, karusiny, zmrzliny a tak, nebudu to tady jmenovat, řekla, že už to nikdo nekupuje a že s výrobou rumových pralinek končí. Je to jedna z věcí, nad kterou eh, jako cizinci kroutili hlavou. Jo. Jo, cukr plný rumu, obalený v čokoládě, to nikdo neznal. Nikdo na světě to nevyráběl, jenom my eh, kroutili u toho hlavou, že je to divný. Každopádně už kroutit nebudou, protože po 58 letech s tím je konec. Jestli vám to bude chybět nebo ne, to nechám na vás. Mně ne. Já to nejím. Já teda sladký vůbec moc nejím. Mě by s olomouce vadilo, kdyby přestali dělat cerečky. To by mě vadilo. Ty rumové pralinky ne.